2000 v Santiago de Chile, kde závodila také Bára Špotáková a vyhrála tam Oštěp Klimišová. Špotáková tam závodila v sedmiboji. Takže Candace Hillová vyrovnala rekord šampionátu 6-11-12. Postoupila také Khalifa Senfortová, svěřinkyně Bruny Surina z Trinidadu a Tobaga. No a tady vidíme, že Švýcarka dává 45 a rodí se možná v tuto chvíli velký tlak na obě zbývající soupeřky. Švýcarka, která se zachraňovala třetím skokem na 4:35, je najednou ve vedení. Byl to čistý skok, malininko se tam laťky dotkla, ta se malinko rozhýbala, ale obě zle zůstala tam.